Zatímco si užíváme dovolených a léta, předložila bez většího povšimnutí ministryně války Janča Černochů 8. srpna v odpoledních hodinách návrh zákona, kterým se mění zákon o vojenské policii. O co přesně v tomto zákoně jde? Pokud se schválí, tak vojenská policie vám bude moci vstoupit do domu, bude moci zatýkat v souvislosti s vojenskými úkony a vymáhat nástup k mobilizaci. Bude také moci pronásledovat odpírače mobilizace a bude moci odebírat řidičské průkazy a dokonce provádět exekuce. Tato novela ministryně Černochové zavede větší pravomoci pro vojenskou policii, než jakou v současnosti mají odvodoví komisaři na Ukrajině. Takže tohle je ta příprava na válku s Ruskem. Věci se nedějí jen tak. Celé to snažení našich vládních kvázi elit evidentně směřuje k neodvratnému cíli. A těm, co vykřikují něco o tom, že straším nebo snad budou chtít udávat za šíření dezinformace, chci jen říct, že pouze čtu volně dostupné změny předloženého zákona a kladu si otázku, proč se to děje. Vždyť v naší zemi je mír, nikdo nás neohrožuje a zatím u nás stále platí, že příprava útočné války je těžkým trestným činem.